že jste si vzpomněli na mého tátu Stanislava Rejtara, který se narodil roku 1911 v Kuroslepech u Třebíče a bohužel zemřel v roce 1977 v důsledku komunistických persekucí. Jako student chodil do Brna na reálku a potom byl v Hranicích na Moravě na vojenské akademii a poté na leteckém učilišti v Prostějově. Chtěl se stát letcem, podařilo se mu to, pak pracoval v Brně a v roce 1939 po okupaci Československa se rozhodl i s dalším ještě odejít za hranice a bojovat proti nepříteli. Měl kamaráda Rabu, s kterým nasedli do vlaku, protože jeho otec byl železničář, schovali se v nějakým nákladním vagónu a podařilo se jim dojet až do Polska. V Polsku je pak chytli, když vystoupili a vyslýchali je a ten vyslýchající se zeptal táty, proč nemluvíte po polsky? A táta řekl, ještě jsem se nestačil naučit. A on řekl, zpátky do protektorátu. A táta řekl, radši ať mě zabije bratr Slovan než Germán. A on se zamyslel a řekl, můžete zostat. Tomu bylo, táta byl 11. ročník, tak 37, 39, 38. Jo? 28, no já se z matiky propadala, no. Jo. Ne, já jsem se narodila až po válce, ale brácha se narodil v Anglii v roce 44, protože se brali v 42 s mámou češkou, narozenou v Polsku a tak. Jo, jistě, jistě, no. A byl z rozsáhlé rodiny rolnický v Kuroslepech, měl dva bratry mladší, dva bratry starší, sestru a ještě mu dva sourozenci další zemřeli. A byl velmi oblíbený člověk a tak, no. No a v tom Polsku tam nějak tak jako byli, ale pak se jim podařilo lodí odjet do Francie, kde se bohužel muselo vstoupit do cizinecké legie, ale zase to pominulo, když prostě je přepadli Němci. A když přepadli Francii Němci, tak tátovi se podařilo s dalšími odjet jednou z posledních lodí skoro až do Anglie. A moje máma, ta Vlasta Rejtarová, by rozená horníčková, se narodila v Polsku, protože její táta, horníček Jaroslav, pracoval na, byl legionář a pak zakládal vyslanectví české v Polsku, československé, a byl tam velmi oblíbený. A jak prostě bylo přepraný Polsko, tak taky s celou rodinou měl dvě dcery a ženu češku, zdrhli do Francie, kde se máma seznámila s tátou. No, ve Francii pak... Cože? No, tam se seznámili, protože to byly krásné dvě Češky, mladé holky, tak všichni po nich jeli ty piloti, co se tam jako objevili. No, ale pak, když ta Francie taky byla přepadena, tak táta se podařilo jako z Bordeaux dostat lodí pak s ostatníma do Anglie a máma tam byla, moje matka Vlasta tam byla se svou sestrou a matkou a děde byl v Londýně, kde pracoval pro Beneše, takže z Francie odjel pro prezidenta Beneše odjel do Anglie. A na poslední chvíli se dostali taky do Bordeaux a jeli 30 dní skoro do Anglie a děde o nich, jejich táta vůbec nevěděl, tu celou dobu byl úplně na mrtvici z toho, že celá rodina nezvěstná. Nakonec se jim podařilo také do Anglie dojet, takže tam se zase pak s tátou Stanislavem, s kterým se seznámili v té Francii, zase sešli. No. Potom táta v té Anglii prošel výcvikem na letadla, pak byl chvíli instruktorem a pak se přidal, nebo byl přijat 313. československé stíhací peruti. No a lítal a lítal a potom... V roce 42
se s mámou oženil a stejný den, stejnou dobu se taky vdávala její sestra mladší o rok. Tý bylo skoro 20, mámě skoro 21. Já jsem byla před lety v Anglii a zašla jsem si tam do kostela na matriku a pofotili jsme se synem ten zápis, že tam se ženili, vdávali a ženili. No, potom táta v roce 44 se narodil mámě a jemu syn Slávek Stanislav 4. ledna a táta se v té době pak ale rozhodl a odjel s dalšími vybranými letci přes Blízký východ do Sovětského svazu a chtěli se jako blíž dostat k naší republice, aby mohli pomáhat. V Sovětském svazu se seznámil někde s Heliodorem Píkou a řekl mu, že nemají československou vlajku, jestli by mu ji nesehnal a on řekl, že ten Pacholek Firlinger ji nechal na vyslanectví a že ji tam táta najde. Táta tam došel, vzal vlajku a když se pak podařilo od Sovětů dostat tu letadla, lavočky, tak jeli na to Slovensko a tam tu vlajku styčili. A ještě jsem se na něco vzpomněla, že když přijížděli do toho Sovětského svazu, tak táta, který vždycky si vozil v Bibli ve Spitfireu, tak ji měl sebou samozřejmě taky. A ta ruská nějaká celnice se ho ptala, co to je. A on řekl, to je Bible. A ona řekla, v Rusku jakože Bůh není. A on řekl, Bůh je všude i v Rusku. A ona mu ji nechala, naštěstí ho nevzala. No, potom se na tom Slovensku se zapojili teda do odboje a prostě pár jich padlo a když bylo slovenské národní poslání potlačeno, tak táta byl náčelník štábu a Fajtl byl šéf toho jejich pluku. Táta se rozhodl, že tam zůstane, že neodejde, že tam nenechá ty, co nemohou odletět, že nebylo dost letadel, že jo, oni přišli už. Na to. No, oni se rozhodli, že založí ten nějaký tu samostatný československý pluk v Rusku a odtamtud, že se chtěli dostat k nám pomáhat a na to Slovensko pak šli, na to povstání, ale trvalo jim to tam chvíli, protože ty Sověti to jako nepodporovali. No. No, no, 44. Ale jak se z toho Sovětského svazu dostalo Slovensko? No, že to tam... Jako výsadkář? Ne, tak byl tam jako náčelník štábu, létalo se tam letadly, ale on to, Ludvík Svoboda jim pomohl, s tím se on tam za ním jel jednat a prostě o to furt žádali, že chtějí na to Slovensko a oni jim pak dali ty lavočky a jeli, no, letěli teda. No. A právě když teda se to bylo potlačené do povstání, táta tam zůstal a založil velikou partizánskou skupinu a šli do hor. U nějakého myslivce si zakopal doklady a věci svoje a měl falešní doklady, tomu jeden farář vystavil na Ondreje Kováčika. A jak šli do těch hor, tak to bylo strašný, on měl teda to vlněný prádlo letecký a za jednu noc uhynulo 80 mužů, představte si. A jednou taky na tom pochodu táta našel mrtvýho Švermu, který šel v přední části toho pochodu. A tak ho s ostatníma vzali a kam ho dali zas nějaký smrk. A já jsem před několika lety četla jednoho historika, nějaký, buď v článku nebo v knize, a nemůžu si už vzpomenout jeho jméno, který napsal, že Jana Švermu držela zdravotní sestra v náruči. Jo. Tak jsem napsala článek do novin a nazvala jsem ho Apokalypsa literatury faktu. Jo, a on se ozval a nadával mě teda, jo, ale prostě bylo to vylhaný, táta řece by nelhal. No. No. No a na tom Slovensku teda za těch, od toho října nebo kdy do února zhubnul 22 kilo, dovedete si to představit.
Máma naše o něm neslyšela už delší, ještě z tý, možná z toho Ruska něco se jim poslala, ale pak o něm vůbec už nevěděla. To bylo hrozný, jak byla s tím bráchou sama. A pak ke konci se jim podařilo někam jako přeběhnout a dostal se i do nemocnice, kde se zotavoval teda. A tam přišla paní Hana Benešová s Edvardem Benešem, protože se vraceli do Československa, to bylo v 45. A když uviděla tátu tam ležet hubenýho, tak říkala, vy jste zeť pana Horníčka, protože on pracoval pro Edvarda Beneše v Londýně, ví o tom vaši, že jste naživu? A on řekl, že nevědí, a ona řekla, tak napište, já pošlu telegram. A táta napsal lucky not caught, jo, štěstí, že jsem nebyl chycen, šlo to tam měsíc. Když to přišlo do té Anglie, někdy v dubnu snad, tak máma byla úplně nadšená a řekla Slávečkovi, synovi, že pro nás dva dnes skončila válka. Jo. No ale potkali se pak až v červnu, kdy tátu pustili do Anglie za mámou, tak to bylo jako štěstí, že se tam potkali. No a pak se vrátili napřed táta ještě se sem vrátil a pak kolem šel po té válce na městský úřad na Praze 1 v uniformě RAF, že jo, a na bytový odbor a řekl, že má ženu asi na Fangli, že si je chce přivést, ale že nemají kde bydlet. A on se na něj podíval ten, já nevím to říct, jak to ten úředník, a řekl, jak to, že jste se vrátil, dobří vojáci padli. Táta se znechuceně sebral a odešel. Pak dostal byt na Vinohradech v Přemyslovské ulici a tam bydlel na našem domě Prchal, Novotný, vedle bydlel Fajtl a za rohem ještě jeden pán Vodša, se nemůžu vzpomenout. A ten Prchal měl dceru Kejku, ta žije taky, ale je v Americe. A já jsem si s ní hrála jako malý dítě. My jsme tam bydleli do roku 53, a než nás vystěhovali pod hrozbou exekuce. A ta Kejka, jak jsem si pro ní šla, jakože si půjdeme hrát, tak jsem tam přišla domů a říkám, tati, tam je formelína na dveřích. A to byli prostě estebáci, to zapečetili, ta hned věděla, oč jde. Jo, a pan Šimon, který bydlel za rohem, toho jsem neznala, ale seznámila jsem se s jeho paní po roce 90 a ona mi řekla, že v roce 48 jejího muže dostal její muž echo, že po něm jdou estebáci a zdrhnul do Celetní ulice. Tam ho zastřelili v roce 48. Ano, vzali mu klíče od bytu, šli domů k němu, odemkli si, tam byla paní, mě říkala, Šimonová u kolébky se synem a pistolí mu mířili na hlavu. To byly teda časy. Tátu ještě v 48. byl v Brně, tam ho zatkli. A ten, co ho vezl autem, byl ale jeho, jak bych to řekla, jako podřízený a táta ho přesvědčil, že se musí stavit tam, kde bydlel u svého kamaráda z reálky, tomu neřekl. A jak tam kráčeli do toho domu, tak ukázal za zády toho estébáka, že je zatčený. No a ona se, jeho žena toho kamaráda se ho ujala, toho estebáka, a on táta šel a tam si rozstřídil nějak věci, aby prostě to neměl u sebe. No a prošel si domečkem, pak ho pustili, protože nic zatím nenašli. No. Ale pak ho vyhodil samozřejmě z armády jako řadu jiných a skončil na Jeřábu. No. A já jsem měla s bráchou jeho dobrou výchovu od jak živa, takže když třeba v roce 48, 25. února brácha byl u bábinky a děde ho v Dejvicí, děde ještě pracoval pro prezidenta Beneše, tak máma si pro něj přijela, naložila ho do tramvaje a vezla ho ke mně jako do Přemyslovský a říká, tak Slávečku, udělala jsem nějaké změny, to řekla na Václavském náměstí v tramvaji, změny v dětském pokoji. A brácha 4 letech řekl, doufám, že tam nejsou změny jako ve vládě, protože všechno doma slyšeli jsme, že jo. No, to bylo teda. No a v roce, no a já vždycky říkám, že jak se znám, tak jsem už v roce 48 hrozila pěstičkou z kočárku na milicionáře, protože táta mě prostě všechno, to prostě před náma netajili. A v roce 50 mě vzal poprvé do Kurosle Prodnejch a jeli jsme autobusem
A já jsem toužila po autě a on říkal, až to praskne, tak to koupím. A když jsme tam dojeli do Kuroslav, tak řekl kámošovi, který měl auto, prosím tě, svesí kousek, ona potom touží a odešel. Já jsem si tam nadšeně nasedla, pak jsem se podívala na toho jeho kámoše a říkám, jak to, že máte auto? A on schválně řekl, protože jsem komunista. A já ve 4 letech jsem zbledla a řekla jsem mu, to není možný. Můj táta z komunisty neobcuje. Tak jsem se tam proslavila. Teda jo. To bylo, no. 53. Jo. V roce 53 nás teda vyhodili z té Přemyslovské ulice, Fajtla zavřeli. Tak jo, to prostě okolo, to bylo hrozný. Novotný, ten taky někam zdrhnul. A dali nám takovou díru ve Vršovicích, Orelské ulici, a tam teda byla verbež taková, takže třeba tátovi, bábinka, když jsme se tam nastěhovali, tak si šla druhý den půjčit do společné prádelny necky. A oni řekli, že je reakcionářka, že jim necky nepůjčej. A ona řekla, já o neckách, vy o režimu. Potom, když byly státní svátky, tak táta nikdy nevěšel z vlajky do oken. A ta jedna komunistka mu říkala, aby to vyvěsil. A on řekl, leda do světlíku, to je na WC, to jde mezi domy, ta mezera. No. On byl skvělej, no. Já se ještě tady vždycky jsem si něco napsala. Jo, a bábinka vždycky mě říkala, když doma se pořád něco vykládalo, k nám chodil konzul z Nojemskej se ženou a různý lidi, Krypner a všichni se znali z Anglie a z Polska, tak bábinka říkala, Oličko, nikde nevyprávěj, co jsme doma vykládali. A já jsem vyběhla na ulici si hrát a tam šla žena konzula z Nojemskýho a říká, co dělá bábinka? A já jsem řekla, neřeknu, nebo by ji zavřeli. No. Tak jsem ji vyděsila a ona běžela k nám, co se děje. No. Táta mě vždycky v 50. letech, nebo to, když jsme šli nakupovat ven, nebo se dívat, to zakupovat, jsme nevěděli moc prachy, tak když v těch obchodech, těch výkladních skříních byly obrazy těch českých a sovětských státníků, já vždycky zvedl hůl dřevěnou, on ji nosil jako obranu a řekl Marx, Engels, lůza. Já byla nadšená, vždycky jsem se rozhlížela, jestli nás někdo neslyší, nepráskne. No, že jo. No jo. Táta byl několikrát mockrát vyslýchaný estebákama a jednou se ho zeptali, kdo je váš pán? On se narovnal a řekl, můj pán je Ježíš Kristus. A oni ho pustili, si mysleli, že hrabe. Jo. Máma naše se narodila v Polsku, že děde byl na to vyslanectví a pak studovala na francouzském liceu, pak byli v té Francii, tam taky studovala, tam nestačila už odmaturovat, až, protože ty Němci tam přišli, tak pak až v Anglii a tam se dostala se svou sestrou na St. Hilda's College v Oxfordu. A jo, a tady pak pracovala, když už jako mohla v té advokátní kanceláři a v polovině 50. let jí vyhodili. A nemohla najít místo, jo, našla až 31. na tramvajích jako průvodčí. S přísným zákazem používat cizí jazyky. Uměla česky, polsky, francouzsky, anglicky a trochu německy. Jo. Jezdila na těch tramvajích a ještě když ji takhle vyhodili, nešla na ty tramvaje, tak přišla večer jednou domů, že ji vyhodili a táta ležel v posteli, taky měl problémy a četl si z Bible. A máma, která byla ke křesťanka, mu vytrhla Bibli a řekla, dnes se neděkuje, kdo bude živit děti, jo. A on se rozesmál a tak ona se taky rozesmála, ale to byly horory teda, jo. Jo, a ještě vám řeknu, že moje máma, jo, ještě potkal jí ten šéf bývalý s advokátní poradny mámu a říká, pořád nevím, jestli jste třídní nepřítel nebo ne. A máma mu tak řekla, a co to je? Prostě se takhle padlí. A já jsem teda, zajímavý, že můj brácha byl od skoro 3 roky starší a nebyl v Pioníru. A já v 8. třídě v 2. pololetí jsem taky nebyla v Pioníru, tak máma s tátou byli pozváni do školy a třídní učitelka, která nás měla ráda, říkala, musíte jít rád do Pioníra, jinak nedostane přihlášku na střední školu. A já jsem tam nechtěla, jo, a táta s mámou mě teda zlomili. Tak jsem byla ošátkována, už jsme byli 2 nepionýři jenom ve třídě a zbylí ty mladší ročníky. A jen to skončilo, tak jsem ten rudej hadr strhla a narvala do aktovky. A ten, co mě šátkoval, říkal, co to děláš? A já jsem řekla, babinka by mě zabila. No.
taky jsem se nedala, no. No a teď si... Cože? Taky. Ah, no jo. Ani se samo já prostě nevím, no. Já jsem byla velmi společenská, měla jsem spoustu kamarádů, ale to, prostě to jsem nepotřebovala tyhle. Ani moji synové nebyli v Pioníru, jenom jsem je dostala přes pana Foglara, s kterým jsem se seznámila v roce 69. Pak u nás byl jednou na Vánoce i do skautského oddílu, takového tajného, že jo, za toho totáče, no. Potom jsem si tady udělala pár poznámek. Jo, že moje bábinka neviděla se se svou dcerou Olgou od roku 48, kdy ona odešla se svým mužem, právníkem, který byl taky v pozemním vojsku v Anglii a brali se s mámou ten stejný den, tak odešli do Bruselu, kde on pracoval pro diplomatické služby a rozhodl se odtamtud odejít do Kanady, ze ženou už měli 3 děti. Tak bábinka ji pak už neviděla od roku 48 do roku 64, to děde už zemřel v roce 62, bohužel, a ona konečně dostala povolení vjet. No, taky ztratil Čedok všechny papíry, tak ona byla schopná, tak jela pak vlakem až přes Německo do Anglie a pak lodí do Kanady. A představte si, že když nastoupila do vlaku v Německu, tak měla sebou pohled Karlova mostu, a na něj napsala na tátovu adresu pozdrav. A poprosila průvodčího, jestli by to neposlal, že samozřejmě nemá marky nebo co. No a ten pohled nám přinesli estébáci, protože tam byly samý zkratky. Byl tam jenom brácha doma, tam v těch Vršovicích a říkal, že tam Stanislav táta není a že je, kde je, že je na Moravě, v Zlatých horách, v Jeseníkách, teda, a že je zase po infarktu. On měl několik infarktů. A oni vzali ten pohled a jeli s ním 350 kilometrů do Zlatých hor. Když tam přijeli, tam byl jeho bratr na zahradě s tátou a říká, Staňo, to bude asi pro tebe, protože to má pražskou značku. A já jsem takhle to jednou nazvala, ten článek, já píšu o tátovi a o jiných věcech, jsem napsala polistovaru spoustu článků, to bude asi pro tebe, Staňo. No a estebáci mu dali pohled, aby to začal dešifrovat. A tam bylo napsáno drvl, drahá vlastenko, st, ol, sl, všechny ty jména, jsem za ž, o, jsem za, že o, táta okamžitě místo živou železnou oponou řekl, že jsem živá odpočatá, jo, a teď tako všechno to rozluštil, oni mu ten pohled dali a odjeli 350 kilometrů. To byla teda, no. Jo, a teďka. Máma se pak koncem, kolem 60. začal 60. rok, po 60. roce udělala konkurs na katedru, na Akademii věd a oni řekli tam, ona byla sympatická, že už jí nebudou škodit a byla velmi populární, učila angličtinu i francouzštinu a napsala pak řadu knih, jako slovník francouzský a letter writer a common play pro děti a angličtina v železniční dopravě. Ona byla strašně schopná, no, teda opravdu táta si ji velice vážil a ona jeho. No. Přežila. Zemřela 2001 a táta zemřel 1977. No, no. No, no jasně, no táta měl poškozený strašně zdravý, no. To bylo. A já jsem teda udělala tu maturitu, táta na mě čekal před školou, protože věděl, že asi propadnu z matiky, ale já jsem naštěstí nepropadla, takže mě dal 100, což byla asi desetina jeho výplaty. Jo. A já jsem vzala spolužáky, až tam byl kolotoč a jezdili jsme tak dlouho, dokud jsme to neprojeli. No. Vlastně jsem byla celá já. No. No a pak jsem se nedostala na vysoko, ale mě bylo vlastně, když jsem maturovala, necelých 17, protože já jsem šla v 6 letech do školy v září. Takže mě našli místo v nemocnici, tady v Tomajerce, a tam jsem dělala na obrnovém oddělení. No a pak jsem se dostala za rok na fakultu sociálních věd a publicistiky. Tam jsem studovala literaturu, dětskou literaturu a tak. Ale co jsem si to tady napsala? Jo. A když jsem to doštudovala, ještě mezi tím v roce 66, je taková hezká historka, jsem dělala na výstavišti
v Juldě Fuldě pro anglickou firmu, že už jsem v 65. byla s mámou v Anglii, nás pustili, bylo zajímavý z bráchu. A když jsem si šla pro výplatu do ulice Opletalovy nebo kam, tak tam byla fronta u pokladny a ta baba pokladní zařvala: soudružka Rejtarová. Tak jsem byla ticho. A ona zařvala znovu a já jsem řekla: já jsem Rejtarová, ale nejsem soudružka. No, ona dostala záchvat, ale dala mi ty prachy nakonec. No a přišla jsem domů a druhý den jsem byla v prvním patře na balkóně a přišla máma a říká: je tady nějaký pán, se s tebou mluvit, ale nevypadá na tvýho kamaráda. A já jsem věděla, že to bude asi od policie, a říkám: tajný, jestli mám slíz z balkónu. Ona řekla: ne, jdi a vyřiď to. Tak jsem tam šla za ním do jídelny a on řekl, že je z ministerstva vnitra, že je Vondříček, jak se jmenoval, a že na mě počká za dva dny před fakultou. No, tak přišel táta, já říkám: tati, musíš tam jít se mnou, přece mi to nenecháš. Tak táta šel z holí, jo. Já vylítla z fakulty, lali mě vlasy, tam se on viděl, že jdu k tomu Vondříčkovi, táta stál vedle, chytil ho pod krk a říká: okamžitě se mi legitimujte. Já svou dceru jen tak hned s někým nepustím, všude se potloukají v obejdové. Tak on se mu legitimoval a říkal: já ji jenom vezmu na limonádu. Já jsem říkala: tati, půjč mi pětku. A on řekl: to nepotřebujete, já to za vás zaplatím. Já jsem řekla: já jsem zvyklá, aby za mě platili cizí páni. A on řekl: tak si to můžete nechat a tatínkovi nemusíte nic říkat. Já nemám před tátou tajnosti, jsem ho odbyla. A táta viděl, že to zvládnu, a řekl: budu si na vás stěžovat na ministerstvu vnitra, že mě obtěžujete dceru. A on mě vzal do nějaký hospody a tam se mě furt vyptával, jestli bych nejela do Anglie, že si tam vydělám prachy. A já jsem tam zrovna 66. měla jet zase k těm známým. Já jsem říkal: ať jste viděl, táta by mě nepustil, on mě hlídá. A on mě furt otravoval, tak jsem se na něj podívala a říká: tak já vám něco řeknu. Já jsem se chlubila na fakultě kamarádům, že na mě čeká tajný a kluci si nás vyfotili z okna. On se vytřeštil, řekl: já bych chtěl mít dceru jako jste vy, jako koupil mi fialky, ty jsem zahodila, jo, ale nemám to v papírek, tuhle epizodu. Foglara tam mám třeba, jo. To bylo. No. Teďka, když jsem tu školu, jo, jela jsem do té Anglie, byl 68. jsem tam pak jela na rok, protože mě tam kamarád Angličan, který za mnou jezdil do Prahy, našel práci a díky tomu, že táta byl RAF, tak jsme na tom úřadu práce nečekali tu šílenou frontu a tak. A dostala jsem místo v knihovně v Londýně. No a když přišel 68., tak já se zrovna jela se známýma metrem a byl nás tam přivez, řekl: pojďte honem ven, tak jsme vylezli a od nás dal ke stánku, kde byly noviny a tam bylo Russian troops, ruské tlupy, march on Prague, jo, pochodou na Prahu. No tak jsme šíleli, šli jsme na vyslanectví, tam se k nám chovali strašně sprostě a tak dále. No a odpoledne mě ten Bill někam vzal a požádal mě o ruku. Jo, mě bylo asi 21 nebo kolik, mě úplně vytřeštil. Já jsem byla zamilovaná tady v Praze a tak, ale s ním se kamarádím celý život. Několikrát nás navštívili, mi je taky. A teď mě zrovna zase psali, to opravdu to byl dobrý chlap, ale já jsem byla mladá na to, no prostě. A pak jsem se teda odstěhovala do Oxfordu, tam jsem měla blízko, že se tam narodil brácha nedaleko a máma tam studovala a bydlela. A odtamtud jsem pak se vrátila do Prahy. Táta tam za mnou přijel, že je poprvé letce pustili do Anglie, tak s Fajtlem a spol tam přijeli na nějakou dobu. Tak jsme šli na hřbitov a tak tam různý. A když jsem se vrátila pak do Prahy, tak jsem pokračovala ve studiu a skončila to. A pak jsem nemohla rok najít práci. A když jsem ji konečně našla, tak mě volali domů, že mě vezmou do Národní knihovny. A já jsem pařila někde v noci, tak jsem omdlela, upadla jsem na zem. Táta šel okolo, kopl do mě, zvedl to, řekl: zablejte později, dcera omdlela. Jo, tak jsem si tam udělala renomé. A když jsem tam nastoupila, tak mě druhý den potkal soudruh ředitel Bydlas a řekl mě: včera jsme o vás mluvili na stranický schůzi, že jste reakcionářka. A kdo vašeho otce, v roce 71 to bylo, poslal na západ. No, to byly stát, opravdu hnusný byli. No. A já jsem pak na té Národní knihovně dokonce pozvala Fajtla Františka, aby tam udělal tajnou besedu u nás jako v oddělení. Tak to bylo fajn, byli všichni nadšení z něho. No, táta už nežil, bohužel. No. Jo.
ještě vám řeknu, že ten můj syn mladší Michael byl, chodil do školky někde na Spořilově a jednou mě vyprávěl, že paní ředitelka přišla a řekla jim: děti, mám pro vás dvě smutné zprávy. Zemřel soudruh Brežněv a někdo nám zase ukradl bačkorky. Tak to takhle se s nima jednalo tam, jo. No. No, ještě vám řeknu. Michal napsal před 5 lety povídku do soutěže o hodinkách a napsal, že jeho děda, že má rád hodiny a rádia a že děda, on se narodil 77 v dubnu a děda zemřel, táta můj, v listopadu, 20. listopadu 77. A Michal napsal povídku, že děda ho vozil v kočárku s hodinkami na ruce, to zakončil, jo, a vyhrál první cenu ze 60 lidí. No, já jsem to chtěla vytisknout a nějak se mi to teďka nepodařilo, dneska ta tiskárna nějak nefunguje. A ještě někdo? Jednou ve škole se Michala, tam paní soudružka, učitelka říkala, kdo to byl Stalin? A Michal zařval: masový vrah, nebo jenom vrah, já nevím, a kde jsi to slyšel? A Michal přemýšlel a řekl, říkal to Gorbačov v televizi, ale ty jsi to říkala, mámo. Michal byl dobrý, no. Ještě vám řeknu, že jsem se setkala s Dubčekem v životě dvakrát, že v roce 60... 8, 9 jsme pozvali ty přátelé z Anglie sem do Prahy a vzali jsme je na Slovensko, kde táta je provedl tam, kde byl na tom slovenském povstání a měl tam kamarády z toho slovenského povstání a jeden mu říkal, tady je zrovna Dubček na dovolený se ženou v roce 69 a on by se chtěl s tebou seznámit. Tak táta vzal mámu a mě, bráchu a tu rodinu a šli jsme. A Dubček tam byl někde u vody v plavkách se svou ženou. Tak to jsem ho viděla poprvé. A podruhé, když jsem já jsem pracovala 20 let v Národní knihovně Klementinu a pak jsem nastoupila do parlamentu k panu Rudolfovi Baťkovi, který tam byl předseda sněmovny lidů. A Dubček tam pracoval a když jsme spolu jeli výtahem, tak vždycky říkal, dneska řídím já. No. A k tomu, já jsem prostě po 20 letech, když by mě už chtěla pracovat jinde, a jeden historik mě doporučil do Ústavu soudobých dějin. Tam byl ředitel Prečan, se jmenoval. Jo. Až přišla jsem na pohovor, no a byla jsem z něho nějak nervózní a on mi najednou řekl, tak abyste věděla, já jsem byl ve straně. A já při tom pohovoru hodinu jim jsem řekla, stoupil jste do strany před anebo po popravě Judr Horákový. Jo. Tak hodinu jsme se tam chytli. A pak mě volal ten historik, co mě doporučil, říká, všichni jsme se na vás těšili, ale o vás je známo, že nemůžete pracovat s bývalými komunisty. A my jsme všichni bývali. No. Tak pak jsem se ještě dostala echo, že můžu se přihlásit tomu Baťkovi, inženýru Baťkovi do té parlamentu. A on mě pozval na pohovor a řekl mi, ale já nemám čas, řekněte mi 3 vaše záporné vlastnosti. Já jsem řekla, strašně ráda jim, usmívám se, když hovořím s nadřízenýma a nejsem patolízal. Jste 3, jo, to tam bylo dobrý. Pak tam byl ještě Benda a potom jsem se dostala do Nejvyššího kontrolního úřadu. To bylo asi v polovině 90. let. A představte si, my jsme bydleli v strašných poměrech, protože z těch Vršovic jsme se pak konečně v roce 66 přestěhovali po 13 letech. Bábinka s dědem přišli v obyt v Dejvicích, bydleli s náma na Vinohradech, pak s náma ve Vršovicích, nás bylo 6 bytě. A když jsme se přestěhovali na ten Spořilov, tak jsem to chtěla říct. No, tak jsme tam bydleli všichni, děde už teda nežil, ale já jsem se vdala, měla jsem 2 děti a prostě nás tam nakonec bydlelo 9. Brácha tam bydlel s dětma, se ženou, jo, to byl mámi a bábince jsme po čase pořídili, někde sehnali byt, ale bylo to šílený, protože to byl malý byt, jo, koupil na 1,5 metru a tak. No, a když jsme si ten byt v 95. roce, no, abyste byla, jaká to byla doba, měli koupit, tak jsem byla požádána, jako všichni, abych zaplatila nějakou zálohu 60 000. Já neměla ani floka, jo. A tak jsem řekla, že nemám.
A on řekl ten komouř našeho domu v roce 95, tak my vás vystěhujeme a nebudete si moc vybrat kam. A pak mě někdo doporučil, že když pracuji na NKÚ, že by mě mohli dát bezúplatnou, bezúrokovou půjčku. Tak jsem o to požádala. A oni mi ji fakt dali. A ta baba, co mi to říkala z toho personálního, když mi to řekla, tak já jsem se dojala a řekla jsem, to mám z toho, že jsem minulým režimu nekolaborovala. A oni mi to vzali, ona to na mě práskla. Ale pak se mě zastal ten voleník ředitel, tak mi to po nějakém čase dali, no hrozný, no. Nevím, no. No a táta odešel nečekaně, prostě nečekaně, dostala se do nemocnice v roce 77, takže už měl tři vnuky, teda. No, jsme byli všichni z toho úplně jako zhroucený a loučil se s ním pan farář Petr Pokorný. No, a máma to pak tady vlastně od roku 77 byla ještě do roku 2001, bylo jí 80, když zemřela. No. A bábinka zemřela v roce 90, ale teda to bylo, no. Jo, 300. Jo. Máma byla skvělá prostě, opravdu. Děti ji měli moc rádi. Tak já nevím, co bych ještě řekla k tátovi. No prostě byl mi vzorem a byl velmi oblíbený. Každý ho měl rád. A dokonce, to jsem tady teďka dneska někomu říkala, že on, když jsme bydleli na Vinohradech, tak jsme chodili do Koruní do kostela. A táta vždycky po kostele se procházel se svým přítelem, panem Pavlincem, po Koruní a probírali politiku. A za ním se vlekl tajnej třeba jednou. A táta prostě vždycky, když se přiblížil, tak změnili téma na bylinky. A pak už ho to nebavilo, otočil se, dal mu z každé strany facku moravák a řekl, a teď jděte, řekněte, co jsme dělali. No. A on to neřekl, protože mu to bylo hamba, no, že ho nafackoval objekt. Že jo. No. No. No, no. Já vím, on prostě... Já vím. My jsme totiž v roce 90 máma dostala za tátu vyznamenání a na něm byla rudá hvězda od ministerstva obrany. Tak to okamžitě zabalila, poslala to, ať si to nechají, že to je anachronismus. Oni nás vyřadili ze svazu letců, už nás nezvali na žádný akce, předtím pro nás jezdili z britského vyslanectví za to táče, jo, když byly nějaké akce. A třeba hned v tom 90. jsme šli tady na Olšany, na hřbitov padlých vojáků. A my jsme s mámou se to dozvěděli a přišli jsme k bráně, ale neměli jsme pozvánku. A oni řekli, že nás tam nepustí. A naštěstí šel okolo fajtl a řekl, to jsou moje ženy a vzal nás tam. A on tam přijel i Charles s Dianou tehdy. A my jsme byli rozděleni, tak jsme tak stáli. A on si Charles přede mne stoupnul a řekl, mluví tady někdo anglicky? A já jsem řekla, já přímo žvaním něco takového, ale meet my mother a máma s ním, máma mu v kostce řekla osudy československých tady těch letců z RAF. Jo. A jak to viděla Diana, tak ke mně přišla a třásla mi rukou. No. Takže to bylo. No ale tím jsme se jako s nima nějak, prostě všichni dostali to vyznamenání a vzali ho, kromě má táty, co vím, a jeho přítele to byl z Hradce Králové poválečný letec. A já jsem pak napsala článek, to mě vytiskli v Lidových novinách, jak můj přítel vrátil komunistickou orlici. Jo, takhle jsem to nazvala, protože on to taky vrátil. No a to byl ohlas, záporný i kladný. No. Že všichni si to brali, ale máma prostě se nepotřebuje mít s rudou hvězdou. Že jo. No. O kom? No ale mluvil mu na pořbu. No jo, no ne, tak nevím, no, ale mluvil on, byl na jeho pořbu velmi dobře, aby jsme se tak jako znali. Nevím, prostě on zas tak oblíbený fajtl jako táta nebyl. No. No jo, no. Cože uklízel?
Jo, no jo. Nevím, je to zvláštní, no. Já jsem se znala z řadu letců a no. Cože? O kom? Generál Pika. No, já jsem se seznámila s jeho synem, pak, jo, tady někde v Praze, když byl nějaký pietní akt, a dala jsem mu ty dobrý vojáky, které vyšly třikrát už a vyjdou teď po čtvrtý v dubnu prý. A on mi pak telefonoval a říkal, že je z toho nadšený. No. On bydlel na Slovensku. No. No. Tak já myslím, že to bude tak všechno, že já bych toho měla, ale už to je to. Prostě táta tady zemřel, to byla prostě tragédie. Přijeli tam z Moravy celý autobus, jo, hrozně lidí přišlo na pohřeb. Jsme byli z toho zdrcený, no. Že to je málo, 66 let, opravdu. A ještě vám řeknu, jak měl bráchu, který byl mladší asi o 2 roky, o rok, a toho taky v 48 zase vyhodili, pracoval na národním výboře. A když ho vyhodili, tak dal facku tomu okresnímu tajemníkovi. A když se našel místo v nějaké fabrice, tak tam ho představil mistr ostatním spoluzaměstnancům a řekl, to je jen rejtar, který fackuje ty okresní tajemníky. Tak ho mám jako udělal renomé, no. No jo, no. Mě napadá taková vlastně jako otázka, asi se na ní nedá odpovědět, ale přesto jí řeknu, kde jakoby bral takovou jako jednak loajalitu vůbec jako Československu k tomu národu, jo? Aspoň tak jakoby z toho, co jsem o něm všechno slyšel, tak a i jako maminka, že? Nebo obecně vy, že mám ho tak jakoby, mám tu vaši rodinu v takovým jako hodně jako vlasteneckým, vlastně No, no jo, no tak brali to. že se to u vás bere, přestože ta vlastně jako vlast k vám, k vaší lidně vůbec nebyla a No. ještě ani teď není jako vlastně jako dobrá, nebo nějakým způsobem vám jako nedává najevo, že jako jste si nějak No, třeba ty rodný jako nějak kuroslepy, ty mu v roce 13 odhalili pamětní desku tam v rodný kuroslepek na obecním úřadě. Já jsem sepsala, co tam bude napsáno, kdo to byl, a poslední větu jsem dala po roce 48 pronásledovaný komunistickým režimem. A starosta byl bývalý komouš, ale prošlo mi to tam. Jo. Přijelo tam 400 lidí, lítali tam letadla, protože já se znám s Joe Vochianem ze Czech Spitfire klubu. No, bylo to tam úžasný. A každý rok se tam dělá pietní akt, a letos při tom výročí tam byl zase, ale bylo nás tam jenom asi 40, tak je ta pandemie, ale bylo to dobrý, no. A já jsem napsala článek hned a poslala jsem ho do Horáckých novin a za 4 dny vyšel přes celou stranu, jo. Prostě a mělo to velký ohlas, protože se vždycky na tátu vzpomínám, no. Já vím, no. Ne, to nevadí, tam bylo prostě, to já vždycky mám takový, ty, to se tam nehodilo už ani, no, jsem to řekla tady. Jakože mě vlastně jako fascinuje na vlastně na lidech typu vašeho táty a mámy, že to prostě nějak jako nevzdávali, no, v těch situacích, které já si nemůžu vůbec představit. Jak to muselo být šílený i pro vás, jako pro malé děti, že, který jste v tom vlastně. No, my jsme byli šťastní. Já jsem napsala jednou článek, byla jsem šťastný dítě, protože všechno jsem věděla. Jo. No. A táta, když jezdil na tom jeřábu, tak říkal, já mám vejšky rád. On měl vždycky prostě takový. Takže jako by uměli vlastně jako odbourat takovej ten jako strach, takovou tu vlastně jako faleš toho režimu pro vás, že jste vlastně, No. i přesto, že vlastně jako ten tlak byl na vás nějak jako velký, takže dokázali ten prostor nějak pro vás
To jo, no my jsme na ně byli hrdí prostě. A s tátou byla legrace, no. Že to pomáhá vlastně. Že to pomáhá, že naopak jako člověk dostal takovou jako sílu tomu zdorovat a postavit se tomu za každou cenu nebo za velkou cenu. Jo, to je silný, no. Vím, já to taky. Se srazí. Posilovalo, ale když už je to takhle dlouhodobý, tak to, že je to nesrazilo na pohled, právě, no, to je velký úhodný. A mně se líbí, jak jste na několika místech zmínila ten jako jeho vztah jako k víře nebo ke Kristu. No, jak řekl. Tak jako v těch, to tak jako a tady, jestli jsem to někomu říkala nebo ne tady, že tady šeli do Sovětského svazu, on si vozil ve Spitfire tu Bibli, tak jí měl s sebou, jak ta, to už jsem tady říkala, ne? Že jo, takže to, no jo. No prostě takhle lidi byli stateční, no. Ale jako zničili mu zdraví teda, opravdu, jak on byl za té války, byl jednou poškozený letadlo nad La Manchem, dotáhl to do Anglie, tam se zřítil do ohrady z bejky, měl něco z páteří, krvácela mu hlava a on se bál vylíst ven, že oni by se na něj vrhli, ale farmáři ho odvezli do nemocnice a to už byl za mámu ženatej, takže pak byli nějak v nějakém zařízení zdravotnickým, jo, aby se tam dal dohromady a pak se schopil a zase lítal a pak šel na to slovenský povstání, teda přes ten sovětský přesto, jo. No. Škoda, že se nedožil těch pamětí, protože já jsem to zapisovala do toho sešitu a od roku 67, on zemřel 77, já jsem to měla i v Anglii sebou na ten rok, když jsem byla, protože prostě pořád jsem nad tím myslela. A teprve to vyšlo poprvé 99, 2001 a 2011. A tohle je to nejlepší vydání, že tam mě dali fotky. A tady jsem někomu to ukazovala, že jsem tam dala novou fotku, co mi dal kamarád Jarda Čvančara, táta na slovenském povstání. A tam stojí hromada lidí někde v lese. A on mi ukazoval jednotlivce a říká, to je ten, ale kdo je ten? A to byl můj táta. Já říkám, to je, ty vole, to je můj fotr. Prostě. No jo. Moc vám děkujeme, já jsem fakt rád, že tohle malé počtu, ale mám, no. Tak můžu drobnost, úplně drobnost. Jednak čaj a takhle, takové jako přání. No já jsem ho tam zahlídla, tak to je zajímavý. A kdo to kreslil? Nevíte. Kreslila to Kristýna Pilecká, vlastně... A to je, jo, to je autorka Meje, já nevím, ani... Malíšková zbývá, Pilecká. Jo. No. Ale teď jsem se ještě vzpomněla, že v roce 2009 Daniel Ort ve škole na akademickém gymnáziu, kde jsem měla taky nějakou besedu o tátovi, navrhl tátu na cenu příběhu Bezpráví. A když jsem tam přišla do toho světozoru plného lidí a musela jsem o něm něco říct, a ještě jsem tam vzala Michaela a ten přečetl jeho nějaký životní kredo, tak jsem ho představila tátu, že táta byl křesťan, vlastenec a nekomunista. A když to skončilo, přišla ke mně nějaká paní a třásla mi rukou, řekla jsem z ministerstva školství, jo. Se jí to líbilo. No tak moc krát děkuju. No my děkujeme.